Já vás vítám u dalšího dílu Evropa 2 Talk. Dneska máme vzácného hosta a tím jeden z největších hokejových fanoušků, nejenom tanečník, zpěvák, ale i hlavně pan herec, a tím je pan Martin Dejdar. Martin, vítejte u nás. Dobré odpoledne, nebo co je vlastně? Ráno. Teď máme poledne. Tak poledne. Poledne. Čas oběda za chvilinku máme. Dobré poledne. Dobré poledne. Martine, v jednom dokumentu o Slunce Seno jste zmiňoval, že hned po absolvování DAMU jste přišel na jeho natáčení Slunce Seno a pár facek, kde jste viděl profesi v praxi, kterou jste vystudoval, a potom jste se i sám zahrál ve Slunce Seno erotika roli Bernarda. Jak vzpomínáte na natáčení nahých scén s nahýma lidma? Tak toho já jsem se nějak bohužel neúčastnil. Jo, to si užil kolega Lábus. Nejen svoji nahotu, která, což jemu nedělá problém vůbec, jako absolutně, nahotu těch okolních děvčat. Já jsem bohužel těch scén se neúčastnil. Moc mě to mrzí, samozřejmě. Mrzí vás to? Ano, samozřejmě, protože bych určitě mohl být dobrým rádcem, jak třeba některé ty věci zlepšit a tak. Ale bohužel k těmto scénám jsme nebyli přizváni. Takže ty se odehrávali bez nás. A to, jste říkal pár facek. Já už ani když se točilo, jsem si seno pár facek, 1988? 87, 88, ano. To bylo tak jako ještě vlastně, ano, ještě jeden z posledních, ano. Vlastně bolševických, jo, ano, to bylo taky nezapomenutelný, ale samozřejmě potom hrát v té erotice bylo úžasný, no, to byl zážitek opravdu na celý život, jak se říká. Jaký jeden vtipný moment byste z toho vypíchnul, z toho natáčení? Ale to se nedá vypíchnout jeden moment, jako jo. Když si vemete, že my jsme skutečně jeli tím filmovým autobusem s tou krávou vepředu nahoře, jo, z Hoštic do Itálie, s těma prostě stařenkama, který některý v životě nebyli dál než ve Strakonicích. A na sklonku jejich věku je prostě Zdeněk troška vytáhl do Itálie. V tom autobuse seděli všichni herci, celý štáb, tyhle ty stařenky, no úplně komplet, jakoby všechno, jo. Tak to už je jedna velká historka, už jenom od nástupu do autobusu až prostě do návratu, jo. A celý to natáčení samozřejmě krom tohohle toho zájezdu, ale to bylo něco naprosto neuvěřitelného. Já mám pocit dokonce, jestli jsme nebyli vůbec první produkce, která takhle vyjela točit do zahraničí po revoluční. Já si dokonce myslím, že Slunce Seno Eretika je vůbec první vlastně soukromý film natočený po revoluci. Já myslím, že se to pere s tankovým praporem trošku, ale nevím, jaký tankový prapor měl koproducenty, ale já mám pocit, že Slunce Seno je určitě minimálně první nebo druhý film, který byl natočený vlastně jako ve vlastní produkci po revoluci. Jak podle vás Češi vnímají v současné době nahotu? Myslíte, že by se jako film dal natočit i v téhle době? Že by to lidi vzali publiku? Já si myslím, že u nás rozhodně, u nás to určitě nikomu nevadí. A když se podívám dneska, co se děje a co člověk může každý den vidět na sociálních sítích, tak já si myslím, že tohle je něco, co prostě jako za nás to bylo. Slunce Seno už bylo jako bylo moc, když tam, že tam ty pindoury visely nad tou paní nebohu vystrašenou jako v tom lejně, ale dneska už to vlastně nikomu nic vůbec jako nevadí. Samozřejmě něco jiného by bylo, já nevím, třeba v Americe jaksi podivně puritánské z nějakého důvodu, ale tady u nás, jako to říkám, to, co dneska, k čemu mají už děti přístup a tohle, to je vůbec jako na dobu před 30 lety nemyslitelný. Jak vy se stavíte, nebo jaký máte názor na právě nahotu na sociálních sítích? Jako, já to nespoju jako nahota a sociální sítě, jo. Pornografie existuje desítky let, to není nic novýho a nepřišlo to se sociálními sítěmi. Mně vadí ta, jako vlastně ta dostupnost, jo. To, že vlastně si může každý, co chce, jak chce, kdy chce, jo. Že prostě nějaký to omezení přeci jenom, já si myslím, že by tam mělo být a vždycky bylo. Jo, prostě pornografie, myslím si, že pro děti fakt jako není, no, že to není úplně ono, že od určitého věku už je to jedno, pochopitelně od té dospělosti, ale myslím si, že by měla být určitá tabu, která i nějakým způsobem přispívají k tomu, že člověk něco hledá, něco poznává postupně a postupně i věkem, kdy na to zraje, kdy prostě je i mentálně na to vyzrálej, ty určitý věci pochopit, i co se s ním osobně děje, a tak dále. Jo. Čili mě vadí vlastně ta dostupnost a to, že sociální sítě byly hozený lidem, tak jako dělíte si s tím, co chcete, a přináší to strašně moc vlastně negativních věcí, které do té doby, než tohle to vlastně vzniklo a než to bylo umožněné lidem, tak vlastně neexistovalo.
Bavíte se o tom třeba doma se svojí dcerou? Třeba co i ona, když se vám vadil nějaký příspěvek, který ona dávala na sociální sítě. Bavíme se o tom o dětství, ale moje děti jsou v tomhle trochu divný. Jo. Vlastně protože my jsme nikdy neměli doma klasický počítač, na kterém by hráli hry. Jo. Nikdy. Prostě nikdy v životě moje děti nehrály počítačové hry. Prostě, jo. V životě. Pak samozřejmě, když byly konzole, tak jako už jo. První konzoli, kterou jsme koupili, bylo interaktivní Nintendo, že jsme si prostě měli to v ruce a cvičilo se u toho, hráli jsme tenis. Byla ta nějaká aktivita u toho byla, jo, protože my jsme jakoby aktivní rodina, syn byl sportovec, takže ten na to vůbec neměl čas, jako na tyhle ty věci. A to samé se sociálníma sítěma, jo. Moje dcera, já nevím, jestli vůbec má nějaký Facebook, myslím, že teď jo. A jestli tam má, já nevím, 6 příspěvků, tak to je moc. Jo, syn taky něco má určitě, ale vůbec jako... já jsem Sáru skoro nikdy nezažil, že by prostě jakoby seděla a projížděla nějaký Instagram a tohle. Dívá se na filmy, jo, dívá se na to, ale není to ten otrokářský, jakoby, nebo nejsou zotročený tím. Znám skutečně spoustu lidí mladých, kteří nevydrží... Jsou na tom závislí. Ale vysloveně, opravdu, mám to... nebudu jmenovat... Velmi blízko. Ale můžete. Velmi blízko, ale nechci. Můžu, ale nechci, nejsem takovej. Ale skutečně vidím, a už jsem se taky s tou osobou o tom bavil, že prostě podvědomně, ale skutečně každých 9 minut bere do ruky ten telefon, ale přitom ať dělá cokoliv. Jo, my se díváme na televizi, a jenom se takhle podívá, na film, koupne. A prostě do každých 9 minut prostě a jede to. 3-4 minuty, čili když se s někým baví, je ve společnosti, jo. Ta společnost se o něčem baví. Čili tam já potom poznám, že najednou vidíte, já jsem to pozoroval, schválně mě to zajímalo, že pak toho člověka se zeptáte na to, co se dělo, a vůbec neví. Logicky neví, protože ten mozek je napojený na něco jiného. Čili on se dívá na televizi a vlastně vůbec neví, o čem ten film byl. To samé je v kině. Tohle jsem mě pozval na jednu premiéru v kině. A říkal jsem, hele, nevím, jestli to dáš, protože tam se musí odevzdávat mobily před tím, jako jestli to vůbec vydržíš, jako, no, jestli vydržíš prostě tam být nervově, že prostě, jo, a je to šílený, jo. No je to velký problém? Je to problém. Jak vy jste na tom se sociálníma sítěmi? Protože máte Instagram, kde máte 134 tisíc sledujících a vy sám sledujete 87 lidí. Koho vlastně sledujete na Instagramu? Já se... přiznám, že moc nevím. Já, nevíte? Já to vždycky nějak kliknu a ono se tam něco stane. Já jsem lempl na to, fakt já se přiznám. Takže nejste velký fanoušek sociálních sítí a ne, máte to z povinnosti? Že není to úplná povinnost, jako jo, ale nějakým způsobem vás to prostě samozřejmě jakoby vtáhne. Jo, a je to dobrý kanál na to, když chcete něco sdělit, a na to já to používám. Já to používám jenom na to, když něco sdělit. Že se něco děje někde, že hrajeme nějaký představení, že jsme něco vytvořili, že já jsem něco udělal, nebo že jsem něco zažil, nebo že je někde nějaká zábava, nějaká sranda, nebo naopak chci někomu vyjádřit prostě nějaký svůj soucit nebo něco takového, nebo nějaký názor. Jo. Ale je to jenom, vlastně používám to jenom na to, že se to týká mě, že já to chci někomu sdělit veřejnosti. Ale už mě vlastně nezajímá, co si o tom ty lidi jako myslej, nebo začnou to rozpitvávat a začnou do toho šťourat úplně prostě nímandi, který o tom nic nevědí. A já teda prostě na to nemám čas se s někým bavit o těchto věcech. Vůbec nechci se bavit o tom, aby mi někdo psal, rozepisoval se na to, že mám 4. představení, no prostě to je, jako, já na to nemám čas, já jsem člověk činorodej, já rád pracuju, baví mě to, rád sportuju, rád chodím s přáteli, takže nemám na tohle čas prostě těma věc, čili já to mám zablokovaný. Máte to zablokovaný. Nebo takže, vypnutý, nebo já nevím, co se s tím dělá. Takže komentáře vy vůbec neřešíte. Ne, vůbec. Ne, já takže nemám. Ten typ, nemáte, já nemám. Máte to zrušený, takže jenom vůbec, čistě lajky. Mě to fakt jako nezajímá. Nezajímá vás to, ne. Já to mám u těch lidí, u kterých by mě to zajímalo. Nebo mě tak to mám nějak, to je nějak otevřený, že jo? To někdo mi dělal. Jo, buď to že s někým to máte, máte otevřený, ale jakoby ty hlavní ne, protože říkám, já se tím nehodlám zabývat, proč jako já mám číst, že mi furt mi někdo nadává, nebo někdo vám... Jsem tu fotku vyfotil blbě, tam jste křivo. A tohle, co debila, kreténa, staré a blbě, a to říkáš, máre, ať se podívat do zrcadla ty lidi a vyfotí se a píšou si to sobě. Mě tohle to fakt jako ne. To říkám, je to dobrý prostředník na to, něco sdělit, třeba někam lidi pozvat, jo. Samozřejmě využije se to i to, když prostě máte třeba, myslíte si, že máte
fajn představení nebo nějakou akci a je tam málo lidí, málo lístků, no tak si to zpropagujete a to je dobrý kanál. Samozřejmě dobrý na to, že hledáte konkrétně internet, když potřebujete nějaké informace, tak je najdete. Ale samozřejmě zase ty informace nemůže člověk brát úplně na 100%, jo? Protože samozřejmě, jak říkám, je to otevřený fórum a může si tam dát každý, kdo chce, co chce. Hey, jo, už to, že já mám, jak to nesledu, já nevím, kolik profilů svých. Jak je to možný? Jak se někdo může vydávat za mě? No, ale každý máme občanku. Tak přece není tak jednoduchý, nebo není tak složitý podle mě, když už takhle jsou ty sociální sítě, takhle je to všechno technický a tohle to tak, ať mi nikdo neříká, že není problém. Tady mám občanku, to jsem já a nikdo jiný to být nemůže. Máte registrovanýho Dejdara, tak žádný jiný Dejdar už tam být nemůže, Martin, s tímhletím číslem a tohle. Podle mě to není přece problém, jo, ale máte 10-15 profilů, furt to musíte nějak mazat. A už jsem se na to vykašlal, mi už je to jedno. Takže byste vlastně při registraci teda na občanku naskenoval. No jasně. A tím by se ověřil vaši. No a pak a cváka už nikdo jiný nemůže pod vaším jménem, mým, jeho, někoho, prostě jiných lidí se vydávat. Už to, jak to vůbec někoho napadne, proč to dělá? Vy jste mladý, vy byste mi to mohl vysvětlit. No tak buď jsou fanoušky, kteří vás mají rádi, chtějí vás podpořit, tak vám vytvořili fanpage na podporu. Ne, to není fanpage. To jsou normálně klasicky jako... Pak jsou lidi, kteří jsou buď nějakým způsobem nemocně, chtějí se za vás vydávat. Jo, takže souhlasíte. A mají ten pocit, že jsou vlastně jako Martin Dejdar na druhou. Jo. A nebo vám chtějí škodit. A nebo vám chtějí škodit taky. Cokoliv. No. To je to, že tady vlastně se obrovsky otevřela platforma té frustrace. Jo, že vlastně nevím z jakého důvodu, z jakého pocitu to ty lidi dělají, že jakoby pořád někomu nadávají, hejtujou, že jo, se říká. No tak hejtujou, tak oni jsou proč. Proč? Jako, já tomu vůbec nerozumím. Proč? Co k tomu toho člověka vede? Jako, jak vůbec si to může dovolit? Jsou sami sobě nešťastný, no. Sobě. Já taky myslím... mi píšu do komentářů různý věci. Jako tak to vypněte. Já to mažu. No, přesně, jako co. To by to člověk měl číst, tak nedělá nic jiného. No právě, prostě, to je jako co, no. No Martine, ještě by mě zajímalo, takže vy jste váš Instagram staráte vy primárně? Primárně já prostě a samozřejmě si nechávám radit, protože syn se v tom, jako neříkám, že se v tom vyzná, ale tak jako asi rozumí těm trendům, tak když něco je blbě, tak mi řekne, to vymažu. Takže tohle je dlouhý. Prosím tě, tohle nemůžeš. A já zase říkám, hele, to musí být dlouhý, protože prostě to má něco sdělit, tam musí být nějaký obsah. No a to nikoho nezajímá. Říkám, a to je chyba, že to nikoho nezajímá. Prostě musí mít nějaký prostě přece myšlenku. Ne, že to je všechno o ničem. Tam oni všichni nějaké scrollujou a co nemá 5 sekund, tak jdou takhle. Teď mě možná zabijou, že? Ale já vůbec nechápu ten TikTok. No to jsem se chtěl zeptat. Co vy a TikTok? No, a teď jestli je to TikTok nebo TikTok? To nevím, to je mi úplně jedno. Protože někdo říká půlka populace TikTok, někdo TikTok. No takhle, Češi budou říkat TikTok, protože my máme měkký po měkké i, proto je i, jo, kdyby tam bylo také to TikTok, ale nevím, jak to říkají jinde na světě. A je to TTčko, no. Ano, TTčko. A tam pokud nemáte video delší nebo kratší jak 5 sekund, tak nemáte šanci uspět. A delší než? No, tak 10 sekund. Počkej. Do 10 sekund to video by mělo být. Do 10 sekund. A co tím sdělíte do 10 sekund? Ne, tak jenom jestli se všichni. To není o tom, aby se něco sdělovalo. Ne, to jenom takhle skorulujete a dáváte like. A jste na tom třeba půl hodiny. A pak zjistíte. Já jsem to nikdo říkal, tak jsem si to stáhnul, nainstaloval jsem to, jo, zapnul jsem to, po 20 vteřinách jsem to vypnul a vymazal. A co jste se tam dozvěděl? Já jsem jenom zhlít, jak něco může, jak to vůbec může fungovat. Ne, je to šílený. No je teď to, tam teda, teď jsem založil kanál jako Ozáka na TikToku. Já jsem ho v životě neviděl, to se přiznám, že jako to. A vždycky jako jenom něco a uděláme, protože máme nějaké aktivity s tím. No a on mi říkal, že tam něco, nějaký video dal, že to mělo prostě, já nevím, za jakou chvíli 300 tisíc lidí to vidí. Jo, tam to nemá hranice, to nemá ani ty algoritmy, no vás to vystřelí, máte 500 000, po druhý máte 10 tisíc. Vlastně nikdo neví, jak to funguje. Já myslím, že nejsou dobrý věci, které nemají hranice. No ještě co pochází tady z Číny a z východu, že jo. Ty jo, no, ale jako jo, je to otázka vkusu a je to otázka toho, co člověk chce, jak se mu, co se mu líbí. Já tady nenabádám k tomu, vím, až to ne, jako každý si dělá, co chce, to jako já v tom jsem otevřený. Nevím, jestli on má TikTokový profil, asi má, když vám zakládal profil, Ozáka. Profil, myslím, TikTokový on sám nemá, myslím, že jsme udělali jenom toho Ozáka. Tak schválně se zeptejte, jak dlouho on tráví čas na TikToku.
To se ho zeptám, no. To se zeptejte a třeba ho pozorujte doma, jestli on bude na TikToku, tak jak tam... Ale jak dlouho? jak dlouho to vydrží, protože to je takové, že vy ztratíte pojem o čase a pak jedete, zjistíte, že jste na tom 40 minut. Zrovna včera ve vaně jsem něco koukal, zaujalo mě to. A teď jedete, vana vychladla, říkám, ty mám nějaká zima, ty 40 minut jsem na to koukal. Já sleduju, každý ráno si přečtu zpravodajství, jo. To jo. Prostě, co se stalo ve světě u nás, jako aby člověk věděl trošku takový, co se děje. Ale já třeba ani ten YouTube nesleduju. Jo. Neláka? Ne, vůbec. Mě to prostě, jako, nevím, mě to nebaví, nevím, no. Ale to je, říkám, já neodsuzuju to, jo. Já jenom říkám, jaký věci třeba mě osobně jako mi na tom vadí, ale miliardy lidí prostě se tím zabývají, tak samozřejmě to funguje a je to trend, je to tak, no. Martine, pojďme se přesunout ke sportovním části. Mm-hmm. Vy jste velký hokejový fanoušek, vy jste i hokejista. Vy máte no. HC Olymp Praha, což je tým založený na charitativních akcích. Jezdíte převážně charitativní akce, zápasy proti různým týmům, který si vás asi pozvou do toho. To se bude nějaká částka, která se pak dává na dobrou věc. Ano. Z jakých hráčů se váš tým skládá? Protože já jsem zaznamenal, že jedna z největších vašich osobností je pan Jiří Hrdina, trojnásobný vítěz Stanley Cupu, několikanásobný mistr světa. Tak koho v týmu máte? Tak my jsme vznikli vlastně díky seriálu České televize Poslední sezóna, který se točil v roce 2005. A nás ten hokej, nás tu partičku, co tam vlastně hrála, jakoby herců, protože my jsme samozřejmě byli doplňováni hokejisty z Jabloneckých Vlků, což byla neskutečná parta, jsme přátelé dodnes od té doby, čili už nějakých 18 let. Během toho natáčení, který trvalo nějakých 10 nebo 11 měsíců, tak jsme byli pořád spolu, pořád jsme byli na ledě. Jirka Hrdina, shodou okolností, vlastně byl nominován jako choreograf těch hokejových scén, takže i on patří vlastně mezi zakládající členy Olympu, pak Pavel Nový, který vlastně tam hrál kustoda, nebo trenéra, pardon. Takže to je taky další z těch lidí, kteří jako jsou pořád v Olympu. Pak tam bylo spousta jakoby dalších lidí z řad těch herců, ale postupně odpadali. A vlastně, co jsme zůstali od toho natáčení, je tady Jirka Hrdina, Pavel Nový, já to jsem, Michal Beran, potom Pavel Vacek. Abych ještě dali, a to je všechno. No, myslím, byl taky s váma na natáčení, teď jste pomáhli kampaň panu prezidentovi, takže i Petr ano, Pavel ano. Byl součástí Petr Pavel je týmu. Taky součástí, jakoby čestný člen. Spíš v útoku nebo v obraně? On to je šlo? V útoku. Takže na křídle nebo levý na centru? Levý křídlo. Takže a šlo mu to aspoň na to. Jo, velmi, velmi šikovný. Perfektní. My jsme s ním hráli už před x lety, jako to nebylo náhodné setkání, nebo nějaká jakoby opravdu jako placená reklama pro prezidentské volby, ale my se známe s Petrem Pavlem už hodně dlouho, když byl ještě v Bruselu vlastně ve štábu NATO, tak my jsme tam jezdívali na československé hokejové hry. A byli jsme 3 ročníky po sobě, všechny 3 jsme vyhráli teda. A on hrál právě, oni tam měli taky hokejový klub a hráli právě, chodili hrát, bylo to Leuven, takové městečko za Bruselem. A my jsme hráli proti ním, hráli jsme s nima turné a tohle, čili známe se už jako víc jak 10-12 let. A plánujete třeba i pana prezidenta zapojit do nějakého zápasu teď? Plánujeme pana prezidenta zapojit a to, protože je to takový plán, můj, kde a jsem moc rád, že jsem sehnal vlastně podporu současného prezidenta Českého hokejového svazu, nebo Českého svazu ledního hokeje, pana Aloise Hadamčíka. Já už jsem měl dlouho takový plán, ale pořád se mi nedařilo to nějak jako uskutečnit. Nevím, jestli se to podaří i dál, ale my chceme v rámci, protože mistrovství světa v Praze na jaře, tak si myslím, že to je ideální příležitost. Já chci uspořádat exhibici Olympu proti týmu hráčů bývalých, kteří se sem sjedou na to mistrovství světa. Charitativní zápas, kde nastupují proti sobě 3 pětky. 5 umělců, 5 bývalých hokejistů a 5 dětí. Kolem 10-12 let. My už jsme takový model jednou udělali na mezinárodním poli a bylo to nesmírně úspěšný. A tyhle ty pětky nastupují proti sobě. Jo? A musím říct, že největší emoce vyvolávají ty děti, když hrajou, protože to je pecka, že jo. Takže my chceme udělat takovýhle zápas první v rámci mistrovství světa v České republice, že bychom udělali takový zápas a s panem Hadamčíkem jsme se domluvili, že by bylo možné v rámci toho zápasu představit vlastně den nebo 2 dny před mistrovstvím světa nové dresy
české reprezentace, v kterých budou hrát to mistrovství světa, protože zase se bude vracet ten náš znak. Mě teda, já jsem velký zastánce toho, aby tam ten znak byl, takže já tyhle ty drezy s tím odsasem, mě to nikdy nebralo. No, je to taky nebral. Ne. Prostě tam to, já to jako cítím. To a chtěli bychom se domluvit s panem prezidentem, aby v téhle té exhibici nastoupil. Vlastně jakoby před plnou halou a představili jsme společně ty drezy, takže na tom jakoby intenzivně pracujeme, ale ten můj hlavní cíl je, abychom vlastně založili takovou tradici a měli možnost prostřednictvím našeho zástupce v IIHF Petra Břízy, který má poměrně vysokou funkci, se domluvit, že takovéhle utkání by ten Olymp jezdil hrát na každé mistrovství světa do těch zemí, kde se bude konat, a vždycky jsme zahráli si s tím týmem z té země, kde se to mistrovství světa bude konat, takový podobný tým. A tím, že to vznikne tady u nás v České republice, tak vždycky soupeřem by byl Olymp a jezdili bychom prostě hrát tyhle ty zápasy. Vždycky by měli charitativní podtext, aby skutečně se něčemu dobrému pomohlo, buď mládežnickému hokeji nebo prostě nějaké charitativní organizaci, která jako si to zaslouží a která to potřebuje. Čili to je teď můj cíl s tím Olympem. No právě moje otázka byla na to, na následující mistrovství světa v Praze, který a v Ostravě v Česku, který se bude konat. Takže jestli co chystáte, tak chystáte toto. Chystáme toto. Takový, vlastně takový jakoby oživení toho našeho Olympu, protože samozřejmě 18 let je 18 let. Trošku mě mrzí, že to mistrovství světa není ještě o rok později, v roce 2025, protože to by bylo přesně na 20. výročí vzniku Olympu. Jo. Takže, jo. Ale ještě můžeme posunout, ale, když zapracujete na to. Mám pocit, že nám to na nám nebo tak. To nám nebo, nebo nevím, kdo to bude konat další, bude mít až další rok mistrovství světa. Nevím taky, kde se koná další rok, ale tam se to dá udělat. Ale tam se to dá udělat, že jako to bude první výjezd ke 20 letům. Jako. Mě třeba napadlo, jestli třeba Ozák nebude maskotem na mistrovství světa. Ozák byl maskotem na mistrovství světa, ale jezdil taky občas na exibice s Olympem, ale bylo to náročný zejména pro mě z té výstroje jít do zákaze zpátky. Nebylo to časově úplně ideální. Takže takovýhle cíl máme s tím naším Olympem a doufám, že se nám to podaří, protože nese to vždycky dobrou věc. Samozřejmě hokej je sport, a to zejména všichni organizátoři, všechny kluby a rodiče velmi dobře vědí. Je asi jeden z nejdražších sportů momentálně. No, protože my to známe doma, bratr má výstroj za 500 000. No, brankáře. Takže víte, o čem je řeč. Jo. Že u nás to lítá ty peníze jenom tam jako do hokeje. No, je to tak. Takže když jedete si zahrát fotbal, no, tak do tašky vemete ručník a kopačky a jedete vás pět autem, že jo. Ale s tou výstrojí se vyjdete do auta maximálně jeden. Dva, čili je to jeden, dva. A brankář jeden. Brankář, to máte betony všechny. Takže je to samozřejmě i ty exibice na tu organizaci a pro ty pořadatele je to složitý, protože obzvlášť v dnešní situaci. Takže samozřejmě těch exhibic je čím dál tím méně. Byť mají ten charitativní podtext a tu bohulibou myšlenku, ale samozřejmě díky těm omezením a energiím a všemu tohle, tak prostě někdo v uvozovkách to zaplatit musí, že jo? A je to prostě poměrně náročný to dát dohromady. Říkám, byť to nese takovouhle bohulibou činnost. A musím říct po těch letech, a nejen z toho našeho hokeje, jo? Ale všeobecně, když se člověk podívá, tak já mám pocit, že Češi v tomto směru jsou jeden z naprosto výjimečných národů, že jsou schopni prostě pomoci v jakýkoliv situaci jakoby lidem, když se podíváte na jakoukoliv veřejnou sbírku, nebo když je potřeba, ať to jsou povodně, tornáda, požáry, nemoce, dětí a tohle všechno. Jsme jako v tomhletom úžasný národ, musím říct, že jsme schopni opravdu vygenerovat za krátkou dobu takový množství finančních prostředků, které skutečně pomůžou tomu, kde třeba selhává stát, což je mnoho případů, jo, a nebo není jiná pomoc, než prostě si na to vyzbírat. No, asi už to je toho Národního divadla, no. Když jsme si vyzbírali na Národní divadlo, tam se to začalo. Tam se to nějak jako začalo a od té doby jsme v tomhle tom opravdu úžasný národ. Vlastně, když budete mít pana prezidenta, tak máte jednu pětku jasnou s ochrankou, kde pan prezident... Já nevím, co budu kluci, jestli budu za náma běhat po ledě, kdyby to k tomu došlo, tak nevím. No. Já jsem si vybavil, jak pan prezident jel do Německa vlastně, myslím do Berlína nebo do Drážďan a jak na té motorce, to znamená, jak ta ochranka vlastně jela před ním a za ním, tak to bylo jako vtipný, že vlastně, že ano. Je celá pětka. Máme předu, dva vzadu a ona centru, krásná to. O tom jsme ještě nemluvili, tak to asi možná budeme hrát na čtyři pětky. No, na čtyři pětky, máte to vyhrané. Tak. Mě by zajímalo, co se
týče nějakých vašich posil do budoucna, tak třeba neuvažovali jste o Petru Čechovi, který v Anglii chytá v hokeji brankářem, tak posílit třeba do brány Petra Čecha? Petra Čecha jsme měli už v bráně. Už jste měli? Ano, když jsme shodou okolností 17. listopadu 2019 v 17 hodin odpoledne na přesně 30. výročí sametové revoluce hráli v Londýně právě velký československý zápas, tak Petr Čech nastoupil v bráně s námi. A tam je problém to, že on není v Čechách, že jo. Přestože je Čech. Stále žije v Londýně. Ten Čech a on je furt v Anglii, prostě to člověk nepochopí. Taky nechápu. Ani co tam dělá. Takový příjmení jako. Prostě pořád. Takže Alech, samozřejmě ho oslovujeme na ten zápas na mistrovství světa, protože bychom byli rádi, aby byl v brance jako náš brankář v rámci tohoto výjimečného utkání, takže doufám, že se domluvíme. Pojďme zpátky krátce do Nagána. Vy jste tenkrát moderoval, nebo byl jste na Staroměstském náměstí přes 12 hodin, kdy jste bavil lid na Staroměstském náměstí. Pamatujete si z toho něco? Protože vy jste i přesto odjížděl na letiště, kdy vy jste tenkrát z Hecu, nebo tam byla nějaká sázka mezi hráčema, kdy jste přijel s chlebem a ze solí, jestli si dobře pamatuju. To já jsem jim napsal, my jsme jim napsali z Y-ky e-mail do Nagána, že když vyhrajou, tak já s Mirkem Vladykou budeme stát u toho letadla v národních krojích s chlebem a solí. Jo. No a vyhráli, tak jsme to museli splnit. Že jo. Takže já jsem byl od těch 8 nebo 10 hodin na Staromáku. V 8 hodin ráno jsme tam měli sraz. Jirka Vopršel tenkrát mi volal v noci. Prostě obrovská akce v 8 ráno, štáb na radnici. A pak už to prostě jakoby jelo, ne, to bylo v sobotu dokonce, v sobotu, že oni hráli zpátka na sobotu, že jo, jestli se nepletu. Je to je tak, tak, já jsem ještě nebyl na světě, takže já nevím. Jsi drzej. Já byl ještě takzvaně na houbách. Jo, buď to zpátka na sobotu, nebo ze soboty na já myslím, že to bylo zpátka na sobotu v noci, že hráli, a že ze soboty na neděli, bylo to v neděli nebo v pondělí? Víš, prty, čekej, tak já se schováme. To já se můžu pamatovat, já vás, vás nepodržím. Máš to mít tam v mozku, jo, počkej. Takže to bylo pondělí. Jo, a my jsme od neděle od rána byli na tom, na té radnici, tam bylo v 8 ráno nějaký ten štáb a celý se to začalo připravovat. Já si z toho pamatuju, což bylo výborný, že tam byli nějací poradci dokonce, nebo měli nějaký jakoby mezinárodní telefonát s experty z CI5 z Anglie, jo. A ty řekli, já si pamatuju, že řekli, že s tímhle nechtějí vůbec nic mít, protože jestli tam přijdou na ten Staromák lidi, tak ten má asi jenom 6 únikových jakoby vchodů a to jsou úzké ulice. Jo, tam to všechno taky. Jo, takže to, když se říkají, tam, když se to špuntne, tak je konec, jako, tam se nikdo nedostane, žádný záchranní složky, nic, to je prostě konec, hele, dáváme ruce pryč. Jo. No a bylo to fantastické, nic se tam nestalo. 100 000 lidí, tam, já jsem tam s nima byl těch 12 hodin prostě se 100 000 lidma. A nestalo se vůbec nic, prostě žádný problém, žádná agresivita, jo, přestože prostě ty lidi jenom čekali, že jo, ty tam čekali někteří už od soboty, že jo, tam zůstali a jenom čekali, kdy ti borci přijedou, že jo. Pak ještě se stavovali na tom hradě, takže to byla určitá část, jako taková reakce nevole, že ještě nejedou za ten Staromák. Jo. Ale všechno to proběhlo úplně v klidu. A když to skončilo celý a oni odjeli na tu slavnou tiskovku na Žofín, tak já jsem tam ještě zůstal, musel jsem zůstat na tom Staromáku. A aby ty lidi jakoby odcházeli postupně, tak jsem hodinu a půl na tom pódiu hrál Mrazíka. Jo, to jste. A tam zůstal, ty lidi pomalu odcházeli, akorát asi 20 tisíc jich tam stejně zůstalo, protože já jsem dělal Mrazíka, no takže jako, no, ale to už se nezažije. Jestli to nebylo kontraproduktivní. No tak, samozřejmě částečně jo, ale naštěstí jako se to tak hezky rozplnilo, že fakt jako najednou ty lidi, najednou to bylo prázdný prostě po dvou hodinách, to náměstí úplně v klidu, fakt jako prostě zázrak. Jak byl zázrak to Nagano, tak i tohle to, jak ty lidi se skutečně, když chtějí, tak se umějí fantasticky chovat a být úplně jakoby skvělý. Jo. A byl to zážitek, říkám. Mám velikou radost, že jsem to mohl zažít, protože si myslím, že už tohle se už jako nezažije. Proč podle vás to Nagano byl tak velký úspěch? Bylo to i tím způsobem po revoluční době se vyhrálo? To asi taky, ale já si myslím, že hlavně to bylo tím, že to bylo nečekaný. Jo. Že vlastně český tým skutečně jel jako outsider na to mistrovství světa. Poprvé byla Kanada v plný síle. Tam byl Wayne Gretzky. Jo, to prostě bylo... Jo, nikdo nečekal, že tohle to se stane a to byla ta euforie. A samozřejmě, víte co, hokej je jediný sport v české historii, žádný jiný to nemá, který nese historicky ještě nějakou národní hrdost.
Jo. A to je spojený s 68. rokem a s 50. lety a ze vším s tou neuvěřitelnou rivalitou a tím bojem s těma Rusákama, jo, s tou okupací a se vším. A vlastně nemá to jiný sport, a je ten hokej. Vemte si mistrovství světa ve Štokholmu v roce 69, kdy prostě naši porazili ty Rusy. Jo, a co dělali? Celý Švédsko, celá Evropa byla na nohou, prostě fandili jim. Jo. Bylo to, všichni cítili tu, ten vzdor, jo, a tu hrůzu, tý okupace a toho všeho. Jo. To samé bylo potom v 72. roce, nebo kdy vlastně taky jsme vyhráli mistrovství světa, porazili jsme ty Rusy. Každý vítězství nad Rusama v hokeji byl prostě národní svátek. Jo? A ti hokejisti byli opravdu v tu chvíli národní hrdinové, protože bojovali za celý ten národ s těma Rusákama. A prostě, když je porazili, tak to bylo a neslo to. A já to mám do dneška. Já to cítím, no, prostě, přestože jsme malý klub. Tohle, nehráli. Prosím? Už jsme teď pár let s Rusákama pár let jsme s nimi nehráli, jo, což mě jako nevadí obzvlášť. Ne. Ale celý dětství a celý život si to v sobě nesu. Prostě to, že jako já, když jsem byl malý, já jsem táta mě koupil kolečkový brusle a já jsem na dvorku u nás hrál prostě hokej a vždycky jenom proti Rusákům. A hrál jsem tak dlouho, dokud měl jsem takové jako díru v dřevníku, kam jsem musel jako trefit ten puk, jako bránu, a hrál jsem tak dlouho, dokud jsem mi neporazil, třeba 3 hodiny, protože jsem se nemohl trefit do té díry, že? Jo, ale jako jsem ty Rusáky neporazil, tak jsem prostě jako hrál. A to je hokej, to jiný sport to nemá. Jo. Vemte si, teď běžel třeba na ČT2, fantastické, a všem to doporučuju. Kdo má, a nemusíte ani mít rádi hokej, jo. Ale chcete mít nějaký jako povědomí o dobách, které naštěstí už jsou za námi. O Božovi Modrém, který byl vlastně geniální brankář od začátku 40. let, myslím od 38. roku, o kterýho stála Kanada, NHL ho chtělo a všechno. Co s ním ty komunisti udělali, jakým způsobem prostě tohleto geniálního člověka jakoby zničili a co prožil a tohle. Je to samozřejmě i o hokeji taky, samozřejmě tam to všechno je, ale zároveň o té hrůze jakoby té doby a ten hokej to nese prostě v sobě, ten to má, je to úplně vlastně v tomhle směru, je to úplně jiný sport pro Čechy než jakýkoliv jiný, jak fotbal, nic takového to nemá, žádný jiný sport. Je zase pravda, že když se hraje mistrovství světa vždycky v květnu, začátek května, to je na polovina května, že vždycky končí pak poslední den v květnu, tak vždycky celý národ, vlajčky v anautech, na barácích. A žije 20, ale je to historicky. Samozřejmě vy jako mladší generace už tohle to nevnímáte, jo, nebo pokud to člověk se k tomu nějak nedostane k tím informacím, nebo se to nevidíte nikde, tak se těžko, samozřejmě logicky to těžko v sobě můžete mít. Ale já myslím, že prostě národ nad 30 let, 35 let už prostě pořád to v sobě tohle to máme, jo, a že ten sport je tímhletím naprosto jakoby výjimečný. Kdyby se letos, u nás, myslím, ano, v Čechách. Kdyby se letos povedl takový úspěch, tak šel byste do toho znova? Do toho moderování na Staromáku, bavení lidů? Myslíte příští rok? No, příští rok, jako no, já už to beru. Jako sezónu. Tuhle letošní sezónu. Rozhodně. Kdykoliv vůbec, jako kdyby řekli ve 3 ráno, tak se zvednu a jdu. Jdete na Staromáku. No, a věříte úspěch české hokejové reprezentace? Já vždycky věřím. Vždycky věřím a vždycky fanu. Já jsem, myslím si, velice tolerantní fanoušek, který uznává i dobrou hru soupeře. Nechápu militantní fanoušky, prostě, kteří mají v sobě až nenávist vůči nějakému jinému klubu, Sparta Slávie, já to vidím i mezi některými kolegy, vůbec tomu nerozumím. Jako, jo. Já to mám taky teda. Já taky, jo? Jo, já taky, no. Já to vůbec, já třeba jako jsem Sparťan, jo, no, ale kdyby jiný tým třeba na evropský úrovni nebo na světový úrovni nějak jako v těch ligách vyhrával tohle, tak já jim budu fandit. Ale já vím, že prostě některý prostě to nejsou schopni jako udělat. Když se to hraje na mezinárodní úrovni, hraje klub z Edenu, hraje evropský poháry, tak jim fandím. Nesmíte říct Slavie, že jo? Přeju to, protože hrajou pro český fotbal. Jo, pro český fotbal. Ale tady na české scéně nic ne, jiného nespadá. To je nenávist, to vůbec vždycky jdu kolem té pražské části, objíždím to, koukám. Takhle až to máte, jo. Taky jste magor. Nemůžu to vidět. No, taky jste magor. Je mi z toho blbě prostě, no. Z těch hvězdičky? No, my Spartaní taky máme. Máme 3, ale to jsou tituloví. Dobře. To jsou tituloví. To oni mají zatím jenom 2. Tak ale to je hezké, oni si říkají, že ty Spartaní, ty komunisti, ta červená, to je úplně jinak, že jo, historicky to je, jsou úplně všechno, je to jinak. Ale tomuhle třeba neodrozumím, to já vůbec v hlavě nemám. Jako, mně to je jedno, jak říkám, že prostě, když hrajou hezký fotbal a dělají dobře ten sport, mě to jedno. A to hrajou v Evropě, ten hezký fotbal, ale v lize to a jdou i tekám, jako
tak jdou do prdele. Do říti! Do říti! Slávisti, oj, sešívaný. Přesně tak. A i ostatní, Plzeň, Bohem, ka vůbec mi to nezajímá. Tady v Praze jeden klub a tak to vždycky bude. Takže jste nefandil někdy, abyste si zajeli třeba do Hradce a... No, tak teď neměli stadion, teď ho mají konečně, se možná půjdu podívat. No, ale jenom na Spartu. Ne, já Spartu, ano. Ale pojďme, vy jste velký kamarád s Evdem Pastrňákem, vy jste velký přátelé. Teď jste mi říkal vlastně, že za ním jdete do Bostonu se podívat ano, na NHL. Ano, teď pozítří. Máte s ním třeba v plánu, pak do budoucna, teď samozřejmě teď dlouho do budoucna, až ukončí hokejovou kariéru, takže by byl součástí HC Olympu. Jasně, ale musí se nejdřív zbavit agentů, že jo? Toto jo. No, agenti musí skončit, já to musím. Tak máte jaký hotový stav? Ano, musím taky, to že? Alešovi Volkovi říct, hele, tady přes tohle nejde vlak, to je prostě jiná, to je jiná liga jako, jo. Žádný platový strop, ne, to neexistuje, no, prostě. Ne. To je Olympie čest. Čest. Jako, jo. Čest. To nejde o prachy, to je čest. Čest. Jo, tak samozřejmě dostane hned lano, jak mě, já už lázím lano asi 15 let Jardovi Jágrovi a pořád prostě zase drží v tom kladně, že jo. No, prostě pořád tam prostě profiky mít nemůžem, že jo. Tak to je blbý jako. Jenom jako na nějakou hostovačku třeba takhle, když je v létě něco, tak jo, ale prostě a nedaří se to. A slíbil jste mu, že by měl C-čko na drezu? Cokoliv, dvě klidně. Nebo A-čko. C-čko, A-čko, B-čko, tam může, co tam, ať tam má, co tam chce. A vy, Martin, máte jakou roli v tom týmu? Jste spíš útočník nebo v obránce? Já jsem holka pro všechno. Jste pro všechno? Jo, úplně pro všechno. Takže děláte práci prostě za všechny. Ano, já i bágly tahám a naštěstí už máme kustora, takže nemusím prát drezy, ale kdyby to neměli, tak to budu dělat taky. A teda, ona by to spíš dělala moje žena. Teda, ale... A kdo je trenérem u vás? No, trenérů máme několik a to zná to, my máme ty tréninky každý týden. To vím, jednou týdně se snažíte. Týdně se snažíme. Dodržujete to? Dodržíme. Jo. Jo, od začátku sezóny jako každý týden. No a trenérem je vždycky ten nejlepší hokejista z nás, který přijde. Aha. Jo. To je zajímavá. Takže to je zajímavý systém. Měli jsme trenéra dlouhá léta, jsme měli jednoho trenéra, který teď už my jsme ho vypracovali. Jo, jo. On už teď trénuje prostě několik let extraligu. Extraligu. Láďa Čihák. No, Láďa Čihák. No, začal v Plzni. Teď je v Budějovicích. Teď je v Budějovicích, byl v Hradci, že jo. Takže mimochodem taky trénoval mýho bráchu. Taky. Popovicích. Tak Ládička jsme, jako, my jsme ho vychovali a pak jsme ho pustili do světa. No je pravda, že ten herní styl, který prováděl u vás, tak ho provádíte čudy. Jo, jo, ne? Jo. No, to no, tam no, je no, znát. No. To je pravda, to jsem si vůbec nespojil. No zajímavý. Právě, takže jako my vypouštíme i takovýhle věci. Do světa. Do světa. Vy děláte dobro pro český hokej. Vlastně. Samozřejmě, a oni to furt nechtějí vidět. Furt prostě ale tam... že vás nevezmu do té reprezentace. No, spekuluju o trenérovi, říkám, Martin Nejdar, jasná volba. Ty brďo, já bych to tam normálně naskládal. Jalonen skončil, říká Martin. No. A Martionen by hned byl na to. Ano. Jo, takže tady trenéry máme, profíky jako bývalí hokejisty, takže skutečně trénujeme tak, že my máme ten trénink rozdělený na první půl hodinu, kdy se trénujou různé věci, které nejsme schopni se těch 17 let naučit, jako třeba nahrát nebo takovýhle věci. Tak to trénujeme. Offsideovou, to jsou tam takový borci, kteří do dneška nepochopili offside a že při bagu si musíš nahrát, než vystřelíš, ale jako je to zábavný aspoň, že jo, jako můžeme na to sázet, jestli to zase bude takhle blbý. Takže trénujeme takový ty jakože hokejové věci. A pak hrajeme mezi sebou. Martě, vy jsme tady zmiňovali, máte velký přátelství s Davidem Pastrňákem, ale vy jste Davidovi Pastrňákovi taky udělal další krok do kariéry a to, že jste mu vytvořil jeho vlastní parfém, že máte svůj vlastní parfém a na to vlastně jste navázali, že David Pastrňák má taky svůj vlastní parfém. David je třetí v řadě. Třetí v řadě. On byl mezi tím, druhý byl Carlos Vémola. Carlos Vémola. Ten má taky svůj. A teď je David Pastrňák. To taky máte prostě vy v Carlosovi. No, to je taky od nás. A s Davidem to bylo vlastně takhle, domluvit se na tom bylo jednoduchý, ale pak ta realizace byla složitější trošku, protože samozřejmě na tu dálku se to blbě dělá. Přes Skype. Přes různý jakoby věci. Takže vlastně jsme to všechno dotáhli až letos v létě. A křest toho parfému bylo 8.8. Letos v České Huse ve Vodičkové ulici 8.8. Tak jsme vybrali to datum. Harry, proč? 88. Výborně, chytré. No, takže se to hodilo, to hezky to takhle zahrálo, to datum, že bylo vlastně i rozdělený číslo. Symbolicky Davida a ten parfém se jmenuje Pasta 88. Ano. Takže jako... Já ho mám na sobě, vy jste to nepoznal. No, já mám rýmu. Já taky mám trošku rýmu. Tak na skvále jsem byl takový jako blíž u vás. Ale poznáte? Já ho mám taky, takže možná cítím jenom sebe, tak mi to ani nepřišlo. Tak možná se to spojilo. Ano, takhle se to propojilo a to. A vždycky je pravda, kam přijdu s tím parfém. To je Dior, kam ne. To je Dior a Pasta 88. Takže vlastně to trvalo rok
myslím, skoro dva roky. Dva roky se, tak ono, než to přijde ty vzorky, že jo, přes... Protože David si vybral samozřejmě, to je ten postup je takový, že my když se s někým domluvíme, že uděláme jakoby nějaké osobnosti parfém, tak je to všechno na něm. Čili on si řekne, co se mu tak jako líbí, jak to jakoby vypadá, co by chtěl. Ta firma, s kterou to děláme, vlastně Ferrat, ty udělají vzorky, třeba 10 vzorků a postupně se eliminujou, jo, pak jsou dva, poslední většinou. A to se to chvíli trvá, než jako se rozhodne. Do toho potom ještě samozřejmě u každého zasahuje jiná skupina ještě lidí, kteří rozhodnou. Až to vyústí v ten jeden a s tím se potom jde do výroby. Akorát samozřejmě u toho parfému je to složitý, že tam strašně dlouho trvají všechny certifikáty, všechny ty povolení, všechny značky, úřady. A tak, takže to je práce na 3/4 roku prostě. A vy taky jste si vytvářel svůj parfém, taky jste měl nějaký, jste si tenkrát přivez vzorek z Ameriky? Ne, já jsem věděl rovnou, viděl, co chci. Co chcete? Rovnou. Tady to byla rychlá práce. Protože to nikde nebylo. Nikde to nebylo. No, to nikde nebylo prostě, já jsem řekl, tohle chci, pokud jako mám, já jsem byl osloven tou firmou, dlouho jsem vzdoroval, protože vím, že spoustu kolegů mělo ty pokusy taky, jako udělat parfém, ale nikdy to moc jakoby nevyšlo. Tak já jsem řekl, jo, dobře, já do toho půjdu, ale musíte mi udělat tuhle tu vůni prostě, a jinak do toho nejdu. No a ty v uvozovkách hajzlové tu vůni udělali a mě nezbylo, než dodržet slovo a toho, a velmi se jim to povedlo, takže jako ten musím zaťukat, že ten parfém má obrovskou, jako ten teď mluvím o tom svým, obrovskou odezvu a hlavně má jakoby stálý zájemce, zákazníky, kteří už leta, prostě já myslím, že to 6 let možná, už nemožná víc, že si neustále ten parfém kupují. Je spousta lidí, který ho ode mě, zmiňovaný Jirka Hrdina, ten pořád, každý rok, smrdí jak dejde, no. Tomu parfému Davida Pastrňáka, tak je to dostupný v Americe, se to prodává? Teď tam letíme kvůli tomu právě. Takže biznisově, takže i hokej, letíme, podíváte se. Hokej samozřejmě a jdeme řešit parfém na jakoby americký trh. Třeba ve fanshopu, že by to mohlo právě prodávat. Právě, to všechno chceme probrat, jak to jde nebo nejde. Posílali jsme tam vzorky, no, a na báze strašlivá, jako vůbec mě to nenapadlo v životě. Pár jsem jich vez, že jo, v kufru, a tohle nikdy s tím nebyl problém, ale to je pár, no. A tak jsme posílali Davidovi nějaký, protože to chtěl jako pro spoluhráče. A rozdát jako spoluhráče. No. Tak oni ještě neprohráli v sezóně, tak. No, tak možná je to parfémem, já nevím. Je to parfém, tam bude celá kabina stejně. No, tak to je taky bude celý stadion. No. Takže no, a je to strašná, jako strašný voprus. Já tam tohle nejsem, jako papíry nějaký, a teď to někam vozit a někdo to musí zabalit. Složitý, někdo to musí potvrdit, ten to zase musí odeslat. Hrůza. Hrůza. No, takže teď uvidíme všechno to tam jdeme řešit, tak nepředpokládám, že jako se na něčem rovnou domluvíme, ale zahájíme nějaká jednání o tom, aby samozřejmě i, protože v Americe je o to velký zájem, přes sociální sítě. Ano, Instagram, takže musíme, TikTok. Musíme to tam nějakým způsobem prostě legálně dostat, no to je. A jak prosím vás zvládáte lítání? Protože já vím, že jste měl problém s lítáním. Mám, vždycky. Tak jak si kopnete panáčka do sebe? Nebo no, kopnu si panáčka a pak jeden můj doktor mi našel takový jako pilulky, po kterých se velmi rychle usne. Jo, a to já potřebuju. Takže usnete a pak se probudíte v osnu. Teda takhle, už tomu jako dřív před třeba 10-12 lety jsem to vyzkoušel poprvé a byl jsem úplně jako, já jsem úplně nadšený. Letěl jsem, to bylo z Ameriky. A ten mi říkal, vem si tak jako půlku, protože to je jako to silný a potom někdy prostě v těch LDNkách spí až 3 dny ty lidi a tohle tak jako bacha na to. A jenom, že to jde, jako je ten adrenalin, že jo, ty nervy, tak myslím, že to bylo v Atlantě, se seděl v letadle a letěl jsem do Frankfurtu domů přes noc a říkal si, no tyjo, pro tohle tělo půlka, tyjo, jestli nějak babce to tam podrazí nohy, no tak jako... To jste dal rovnou dva. Jeden. Tak jsem si dal celý. To bylo, to jsme stáli ještě na ploše, ještě tam ještě chodili lidi, tak jsem si ho dal. No a najednou jako někdo si jako cuká, jako vstávejte. Já, co se děje? Říká, za půl hodiny budeme přistávat, to už byste mohl vstávat. A já, jo!
to je ono! Já jsem byl úplně tak šťastný, jako já jsem byl úplně tak šťastný. A ty jo, já jsem i snídaní jsem prošvih, jako jo. Že mi nechali spát, ale už když už to opravdu házelo. Všechno, všechno, večeře, desert, ráno, snídaně, všechno jsem a probudil jsem se a normálně, já jsem nezažil start, let, nic, ty jo, já jsem byl úplně nejšťastnější na světě. A neměl jste nějaký modře, protože byste stál, jsem usnul tenkrát a to jsem byl v jiný, kvůli jinému způsobu jsem usnul v letadle. No jo, tak to... A my se stalo, že se probudil tady jako s modřinou obrovskou, že to je, že byly turbulence a mě to neprobudilo, pak jak jsem se probudil, tak nejenom, že mi bylo blbě, ale ještě jsem měl tady takhle modř, říkám, ty z čeho to je, a pak no. Mi kamarád řekl, že byl takový turbulence, že mi to, tak to se vám nestalo? Ne, to se mi nestalo, to ne, ale jako ten alkohol, bohužel, tak samozřejmě, že vždycky zkouším, já ty dva, tři panáky před tím letem si dám, jako, jo, a to, ale ten, to tělo je tak dokonalý, nebo tak blbý, já teď nevím, že ono si i poradí i s tím chlastem kolikrát. Já si sednu do toho letadla, jsem střízlivý. No, i když jsem, mám je lehce, tak jako, že jsem se uvolnil, říkám, jo, dobrý, to dám, to letadlo, toho. Teď byl to nastartuju a já, a normálně je to všechno pryč. Všechno okamžitě vystřízlivím, okamžitě se to prostě z toho těla dostane ven. Ten mozek je prostě neuvěřitelný. A nedomluvíte mu, no prostě. Já to neumím logicky mu říct, debile. Já taky ne, já teda ne. Zlítání miluji, já si nemám strach zlítání. A tenkrát proč, taky... proč jste mrtvej, když... No my jsme máte... nějaký se něco oslavovali. Jo takhle, takhle. Tak to jste jak Jirka Lábus, ten taky, ten jak morče, ten si sedne. Já bych ho zabil normálně, mu to úplně jedno, všechno mu je úplně jedno, jestli to hází, nebo padá, nebo to je mu to úplně jedno. Teda. My jsme lítali s divadlem, tak Pavel Nový vždycky nejradši seděl vedle mě, protože měl moje jídlo, já nejím v tom letadle. Já budu mít dva obědy, dvě večeře, tam já budu sedět já. No, všichni už věděli, že prostě já vždycky ten mokrý ručníček na ruce, já si padnu na ksich takhle a takhle jenom jsem jak mrtvola. A takže radši u okýnka, abyste se mohli opřít, nebo je vám to jedno? Je to úplně jedno. Jako to máte za sebou. No, uprostřed je to blbý, protože tam je to takový, jako když sedíte uprostřed. No, tak volábu se byste se opřel. No ten se opře o mě, ten, takhle, ten upadne, ten i v autě to dělá. Já řídím a on mi spí na rameni. Říkám, to je morče normálně. Já říkám, Jirko, ty, on... Oprať, tady mám na rameni, tady mi to teče, on normálně na mě leží. Říkám, každý normální člověk, ty vole, se opře o ten sloupek, o okýnko. To utřu, to bude opatlaný, ale ne on. Takhle je normálně. To... Pak mi hodí ruku přes šalter páku, no strašný. Takže jste s kolegou Lábu, jsem už dlouhý kolegové, dlouhý léta. No, tak bráchové. No 40 let letos, to je, co se známe. Já jsem to spočítal, protože my jsme teď v neděli měli sraz s ročníkem na Damu, kam jsem nastoupil přesně před 40 lety. Ty vole, to je strašný. A nelezete si na nevěř? Kolik je? 20. To je polovina toho. To ještě dvakrát tolik, ty vole, co já už jsem nastoupil na Damu. To je strašný. Takže jsme měli sraz se spolužáky, kteří nehráli ten den. A právě to byla doba, ne, tak já s Jirkou 41, protože já jsem Jirku potkal, vlastně poznal rok předtím, než jsem měl zkoušky. Takže rok předtím. Takže s Jirkou Lábu jsem už 41 let se známe. To je neuvěřitelná doba. To nedoženeš. To nedoženu jen tak. Martě, já si to vemu, protože ti do toho skáču. Vlastně nic se neděje. Já jsem s mojí ženou 30. Kratší dobu než Jirkou Lábusem. 32. No, a to už taky nejde dohnat. To taky nejde. V podstatě, jestli mi Lábus přežije, což přežije všechny, to je UFO. To není člověk. Takže... A řešíte to doma, že máte jako delší vztah s panem Lábusem? Ne, my se o tom nebavíme, to je citlivý téma u nás. On s náma byl na svatební cestě totiž, Jirka. Nefa? Co, jak se povede, že Jirka Lábus je s váma na svatební cestě? No, to nechtějte, to nejde, to nejde. To se přibalo k jako... Ne, to tady, to, by tyhle ty tři čočky praskly normálně, buchla ves sopka. Takže nějaká, Jirka Lábus je u vás jako velmi citlivé téma. No, my jsme ho měli jako dítě jednu chvíli. No. Jako dítě jste měli doma. Když se nám narodili naše, tak jsme měli Lábuse jako dítě. Takže ono nevím, jste mi Lábuse měli doma, ale ještě máte spolu delší vztah. Hele, vím si, že já jsem měl Lábuse jako dítě a přitom je Lábus 33 let moje matka. To možná spoustu posluchačů nepochopí. Simsnech, že jo? Simsnech, no jasný, no. Čili to je kombinace, to normální člověk, no to normální to mozek nemůže uníst. Chápeš, to je, co já jsem všechno musel vydržet? To nemůžeš být normální vůbec. Já tak, asi taky nejsem, ale to nejde jako přežít. Teď si to nepopulujeme. Já mám 33 let Lábuse jako matku a ještě jsem ho měl předtím jako dítě. To je neuvěřitelné. To nedá nikdo dohromady. Takže prostě manželka doma trpí, když se řekne pan Lábus. No ne, už si ulevila. Ulevila už se. Je to docela dobrý, ale pořád no. To, že máte několik let náskok, to tam prostě bude na věky. To tam pořád je. No. To mám s Vackem. S Vackem 40 let spím, že jo. No. Všude, kam se hneme, tak spíme spolu. A to už taky, to taky nedoženem s tou ženou asi.
Ty bláho, tak to máte to žena je to těžká žárlivost doma. Ne, ona to ona je zná oba dva, takže nežárlí. To není jako mezi heterosexuálem, a to je prostě tady se nedá. No taky dobrý, to máme vyříkaný. Ale tady se nedá žárlit, víš, tady jako seš vlastně někdy seš rád, že u toho nejseš, protože s Jirkou někam jet nebo vyjet, to už musíš být tak otrlej, že ti vlastně úplně všechno jedno. On nemá jako hranice, nemá zábrany. Člověk, který nemá zábrany. Zažil jsi někdy takového člověka? Vzpomínám. No, nezažil. Asi nezažil. Já ti říkám, že nezažil. To je asi, znal kohokoliv, taky říkám, že nezažil. Jirka Labus je v tom ESO. Ne, to je, říkám UFO. UFO. Martin, vy máte svůj bar na Smíchovské náplavce. Jak dlouho ho máte? Já jsem o tom pídil. Tam jsem se i naší známý a ona taky mi na to neuměla odpovědět. Tyjo, počkej. Jestli to bylo už před covidem nebo za covidu? Ne, začátek covidu, samozřejmě. Začátek covidu. Jak jinak? Který jiný idiot si může otevřít bar v jinou dobu než na začátku covidu. Takže... Jak to pro vás bylo těžký přežít to je tu covidovou situaci, jestli jste třeba neuvažoval? Ne, tam je to vlastně pořád těžký, tam je to stejný úplně. V podstatě to místo není úplně prostě jako šťastný, který máme. My máme strašně malinký jakoby prostor toho baru, takže vlastně venkovní plocha je 3x větší než vnitřní. Jo, to jsme vlastně jediná z těch kobek, která to bohužel takhle má. Jo. Takže když třeba prší v létě a potřeba bys ty lidi dát dovnitř, tak je tam nedáš, prostě musí odejít. Nebo jít ke konkurenci, protože nám se tam nevejdou. A oni vám ještě, že na náplavce vlastně se smí od nějaký 10. hodiny pít vůbec. No, je to takový jako celý, bohužel měli by někdy ti páni, který si volíme, prostě než rozhodnou nějaký věci se třeba přijít podívat, jako jo, nebo tam jako poslat, aby viděl, jak to vlastně chodí. To funguje, jo, že sezóna je od května do září, že když vám 14 dní prší, že prostě neotevřete, jo. Že jsou takové věci, které se prostě nedají jako dělat tabulkově a podle Excelu. Ale normálně lidsky, jako jestliže samozřejmě já to chápu, že do toho jakoby to město nacpalo hodně peněz, ale to byl cíl, že oživit prostě tuhle tu část Vltavy, která byla mrtvá, taky prostě oživit, což se povedlo. Ale já si myslím, že na tom prostě není možné, aby na tom jakoby město jakoby vydělalo, jo? Že to je nereálný. Ale proto říkám, měl by se tam někdo přijít podívat, aby viděl, jak to chodí, jak to tam je, jo? Jak to místo je jako super, ale prostě mělo by to být v nějakých jako rozumných mezích. Pojďme na jednu kauzu zpátky minulosti, která byla s Nikol Štíbrovou, která tam byla tenkrát, myslím, to bylo za covidu, kdy se posílali zdravice od slavných lidí, co si lidi mohli zaplatit. Jak na tohle zpátky vzpomínáte? Já jsem to vytěsnil. Úplně neřešíte blbosti? Ne, vůbec neřeším blbosti, vůbec. Já tu slečnu neznám, nebo paní, já vůbec nevím. Vás to nezajímá, to jste šťastný člověk, to je dobře, to by takhle vytěsnil. Co bylo, mě vůbec nezajímá, mě zajímá, co bude. Co bude? Kdy vám bulvár nejvíce ublížil? Protože se podíváme zpátky, tak spoustu lidí má spoustu problémy s bulvárem. Ale furt, to bylo prostě, jak už pro mě naštěstí nejsem zajímavý, už jsem starý a nejsem zajímavý, takže jako je to fajn, ale tam vlastně jiný cíl není. To je prostě médium, který jenom ubližuje, tam jako jiný cíl není. To je prostě jako vlastně, tam je zlá karma, tam je prostě všechno špatně, to je jenom jako něco, co vlastně vyvolává zlo. Jo, to je prostě, to má stigma zla a to nic jiného negeneruje. Ale třeba váš kolega jako, Karel Roden, tenkrát vyhrál soudní spor s bulvárem jako jeden z mála. Ježišmarja, zaplať pán Bůh za to. Všichni, kteří něco z nich vyrazili, prostě tak jim gratuluju a všem ostatním jako budu držet palce, protože víte co, jako já si vůbec nedokážu představit, že tam někdo může pracovat, jo, protože vy vlastně vytváříte zlo. No, jo, tak to taky pracuje za lidi. A ještě si za to necháváte platit. Jo. Vy lžete, podvádíte a jste za to placení. Už to, že to vůbec je jako v normální společnosti legální biznis, je divný. Že jo. Už to je divný. Divný je to, že proti tomu jakoby lidi, kterých se to týká, nemají žádnou v podstatě obranu. Jo. Nedostanete adekvátní žádnou prostě, jako že by to bylo tak jako to mezi normálním vztahem. Uděláš sviňárnu, buď to ti udělám já, anebo si to nějak jako vyřídíme, jo. Ale tady to není. Tady jste prostě bezbranej. Naprosto bezbranej a hozenej prostě jakoby jim, jo. Dělíte si s nima, co chcete a nemáte vůbec žádnou obranu, nemáte nic. Já jsem jednou to řešil. Nějaký, a ještě to většinou píšou ženy, což je úplně, pro mě úplně absurdní, to se mi úplně zvedá žaludek. Jako jo. Já bych ženu jako opravdu neuhodil, ale u těchhle třeba jsem měl v chutím opravdu dát fyzickou facku, klasickou přes hubu, protože
mají tu hubu opanu nevymáchanou a tou hubou lžou. Jaký by třeba příklad? A bylo to, byl to nějaký takový, nebudu to jmenovat, takový ten klasický bulvár, něco něčeho vždycky to je, že jo. Takže něco něčeho a tam vyšlo nějaký opravdu hnusy, jako, ale úplně jako pekelný hnusy. A bylo to v souvislosti s nemocí Pavla Novýho. Jo. A bylo fakt, a na mě konkrétně, a to fakt jako odporný lži, ale gigantický lži. A já jsem se tam s nima spojil. Jo, jednak jsem fakt na tu paní jsem řval, jako by to úplně, jako to, a zcela právem, a nechápu, jak někdo může jako takovýhle chování odsoudit, protože ty lidi vůbec nevědí, o co jde, jako když někdo někomu dá facku, nebo někomu rozmlátí jako fotoaparát. Úplně s těma lidma soucítím. A nikdy v životě bych jako jim nic nevyčítal, ale to můžou jenom lidi, kteří vůbec nevědí, o co jde, nebo ty, kteří se tím živí, že jo. Tak oni jako, a co bych si jako představoval, že by jako měl napsat, já jsem říkal, napíšete vy dvě dámy, které si to napsali. Pro mě adekvátní to, že já jsem byl na titulu s nějakým titulkem. Vy se vyfotíte a na titulek napsali, napíšete, lhali jsme o panu Dejdarovi. Jiřina Mařena. To je pro mě adekvátní omluva. Nepotřebuji prachy, nechci nic, tohle udělejte. No ne, to nám žádný všichni, my máme děti. Já mám taky děti, ty krávo nebeská, když už teda, jo. A to je na tom to hrozný, že? Vlastně je to nelegální, vlastně absolutně... Obluva. Všechno, ale celý ten bulvár, jo, že to je zlo. A je to vlastně jakoby cajk. A v současné době, když třeba jsem viděl rozhovor, kdy za váma, když jste otevíral váš bar, tak bylo tam jedno nejmenovaný bulvární redakce. Tak jak se stavíte tím rozhovorům, když za váma přijdou? Berete to jako součást nějaký propagace, nebo je to pro vás už obtížné? Záleží na tom, oni většinou, ty, kteří jsou tak ty militantní bulváry, ty opravdu svinský, jsou takový, že oni jako už to vědí, jako ten vztah není nějak jako můj k ním, není nějak jako tajný, vědí to většinou. Takže proto i jako i se mnou nebaví, což je dobře, ale oni se třeba nepředstaví, takže já chci prostě vědět, se zeptám, odkud jsou, pro co píšou, a těm, kterým nechci, tak se prostě s nima nebavím. Poslední příklad je, že se zmiňoval toho Davida, takhle jsme je pozvali na křest parfému Davida Pastrňáka. Bylo to jedinka, a to jsme jim umožnili se s tímhle člověkem potkat, nikde on tady nedělal nic, nemohli se k němu dostat nic. A nenapsali o parfému ani větu. No já, to je, ano, to je pravda, protože já jsem to zaznamenal, protože to bylo, tam to taky vyskočil, a oni se ptali na rodinu, na děti a na vůbec to. O parfému. A nic, a přitom byli pozvaní, věděli to, měli prostě, mě byla dohoda, ptejte se na co chcete, ale jste tady kvůli tomu, že David má svůj parfém, o tom nenapsali ani slovo. Takže vidíte, že vlastně oni, vlastně, už je to zase podvod, zase vás podvedou, jo, vědomě, jo, jasně, napíšeme, a nenapíšou nic, vycucají si jeho nějaký rodinný věci, kvůli kterým tam není, jo, a takže já jsem říkal, příště, až něco bude, budu u nich stát, a jakmile se bude, tak řekl, ne, stop, konec, pan Pastrňák odchází, protože oni neumějí dodržovat dohody. Takhle. A pak no takhle jako. Nazdár. Neumějí dodržovat dohody, neumějí prostě... No, to vochcávání. No je to strašný, ne, je to podvod, no. Je to prostě no, podvod, jako jo. Nikam je nezvát a nasrat. Ani gentleman agreement neplatí s nima, nic prostě. No tak jak se tím má člověk chovat? Martine, teď jsem vám chtěl říct Davide, Martine. Je voní tak David Pastrňák, tak to tak působí i přes tu rýmu. Vy jste před 6 lety se účastnil soutěžit Ve tvář má známej hlas, kde asi můžu vypíchnout za mě největší emotivní song, který jste měla, to byl Po boku Karla Gotta. No, jak moc bylo náročný Karla Gotta do téhle soutěže dostat, aby si s váma zaspíval? Protože vy jste zpívali Být stále mlád a myslím, že vy jste zpíval v německy, Karel Gott česky. Já jsem zpíval anglickou verzi, ale tý originál jako. Originál, Karel Gott česky, vlastně Karel Gott začínal česky, vy jste pak šel na druhou sloku německy, tady anglicky. A pak jste oba zpívali, teď jste o česky. Česky i anglicky. Česky i anglicky. Byl to, na YouTube to má kolem 7 milionů zhlédnutí. Fakt jo, to ani nevím. Jo, obrovský boom, doteď to stoupá. To je super, to mám radost. Jak bylo těžký Karla Gotta přesvědčit nebo dostat ho do televize, aby si s váma zaspíval? Bylo to, pro mě to jeden z životních momentů, skutečně. Který jako budu vzpomínat vždycky a jsem šťastný, že to nakonec ten Karel udělal. On už byl tehdy nemocný a já jsem se s ním spojil na tenhle ten duet.
A velmi tajně, protože jsem nechtěl, aby to někdo vůbec věděl, nechtěl jsem o tom mluvit, že jsem s ním mluvil, kdyby náhodou, to nevyšlo. Jo, nebo to, kdyby to nevyšlo přesně. Tak opravdu nikdo o tom nevěděl. A bylo to právě na to poslední kolo, kde byly duety. A já jsem našel duet, kdy právě na Žofíně, to myslím bylo, měla koncert, jak se jmenuje ta skupina, co zpívají tenhle, ten Forever Young? Alphaville, děkuju. Morně Richie. Alphaville, oni tam měli koncert a měli to přesně udělané na tohleto Forever Young, na tu píseň, byli stále mlad. Karel přichází ze zadních dveří jako divák, ten zpěvák ho vidí jako a Karel, Karel God, pojď, pojď a dospívají spolu ten duet. Československý. To je originál, to je na... Já jsem to našel právě a říkám, hele, tak to pojďme udělat jako takhle, že vlastně já budu jako zpívat anglicky a tohle a uděláme to i s tím příchodem a takhle, ale musíme to udržet v tajnosti, aby se to prostě neprofláklo. Dneska udržet něco v tajnosti skoro nejde. Jo. Takže jako vlastně těžký, bez zkoušky bychom museli jako úplně jako vlastně vymyslet ten systém tak, aby skutečně nikdo to nečekal. Tak jsme se s Karlem domlouvali asi měsíc, 3 týdny nějak dopředu, že bude to finálový, jakože vždycky finálový kolo je ve dvojicích, že jo. To není žádný tajemství, jestli by jako do toho šel. A Karel jako asi 4 dny si jako dával na rozmyšlenou a pak mi zavolal a říkal, čeče, nezlob se, ale víš, já úplně nejsem jakoby v pořádku a teď se, a to je dobrá smyčka, dostáváme se k tomu bulváru. Jo. Aha. A to mi fakt, jako musím říct, že mi to normálně vehnalo slzy do očí, jo, že to řekl tenhle ten člověk, to řekl. A on říkal, poslouchej, víš co, oni zas napíšou, že se cpu někam, kam už nepatřím, že se cpu tady mezi ty mladý, vám to tam jde, je to zábavný, já se na to koukám, je to fakt fajn, ale víš, mě, já nevím, já už radši z těchto důvodů do toho nepůjdu. Takže tenhle ten člověk, Karel Gott, se pod dojmem toho, tlakem toho, že by mohl někdo napsat, že mu to někde ulítne, že už patří do starého železa, což by se asi stalo. Jsou tak nehorázní idioti jakoby mezi nima, že by to mohli napsat, že vlastně radši on se rozhodl nevystupovat, než aby jako se na to povznesl. A tím chci říct to, že na tohle se povznést nedá. Ať si kdokoliv cokoliv myslí, můžete to hodit za hlavu, děláme to všichni, můžete se na tím mávnout rukou, ale nikdy se na to nepovznesete a neřeknete si, mně to je jedno, když vás někdo takovýmhle způsobem veřejně napadne. Ten, kdo to zažil, vám potvrdí, že nelze se na to povznést. To měl ten Karel. A teď my jsme měli s Ondrou Rumlem duet, Blues Brothers. Točilo se ve čtvrtek. Ve čtvrtek bylo finále. To je vždycky, to byl přímý přenos. Čtvrtek finále, středy generálky. V neděli večer telefon, Karel Gott. Karel Gott byl úžasný v tom. Fantastický, že máte, no má, jak všichni mají telefon, že máte zanesený jméno, tam se objeví Karel Gott. Zvednete to a tam se ozve. Ahoj, tady Karel Gott. On se ještě vždycky představil jako celý jménem. No, úžasný člověk. Wow. A teď mi říkal, hele, já bych do toho šel. No a v tu chvíli já jsem bomdlel málem. Protože samozřejmě okamžitě, jasně Karle, samozřejmě všechno zařídím. Zavolám ti zítra dopoledne, beru to všechno. A teď jsem se zhroutil, protože jsem věděl, já mám s Ondrou Rumlem Blues Brothers a budu muset dát dohromady za 2 dny s Karlem Gottem, ty vole, duet Alphaville Forever Young. Jo. Fakt jsem byl úplně, jsem říkal, fantastická zpráva, která vás ale úplně vlastně zničí. V tu chvíli vás to úplně sejme, protože vidíš to, no to je nereálný vlastně. To je nereálný. Ale nemůžu to nevzít, neudělat, protože i pro ten pořad a pro to všechno to bude, a pro mě je to něco, co prostě už se nebude opakovat nikdy v životě. Ráno v pondělí jsem volal naší producence a říká, super, super. A říká, počkej, super, super. Simono, klid, protože musí se udělat nahrávka. Ty si dělali v Bratislavě, to bylo pondělí ráno. Aha. Musí se s Karlem, jak bude ton. A nesmí se to nikomu říct. Nesmí to nikdo vědět, nesmí, protože Karel je nemocný a nevíme, jak to jako celý dopadne. Jo, jo, dobře, dobře, tak jo, ty vole, teď si dají nahrávky, já jsem se to začal učit. Ve středu v poledne, že teda uděláme zkoušku, jo.
teď to bylo tak, že jako Karel Gott se přijel podívat na natáčení, jako to, vyklidili komplet celý to, to se ještě točilo na Barandově, komplet celý studio se vyklidilo. Teď jsme si to třikrát dali, Karel ani jednou nedospíval, ani jednou. Vždycky se prostě rozkašlal úplně prostě, jako trápilo ho ty průdušky a to, ani jednou. Říkám, no ty vole, tak dobrý. No a ve čtvrtek, že jo, to bylo. No a samozřejmě utajený, že jo, všechno vzadu, prostě byl schovaný, všechno do poslední chvíle. A my jsme šli, já nevím, myslím, že jsme šli poslední. A těsně předtím, já jsem vzal Karla k sebe do šatny a říkám, Karle, pojďme si, dáš si se mnou slivovici. Jo, tak jo. Tak jsme si dali dva panáky slivovice, aby to nikdo neviděl. Říkám, to je dobrý, člověče, to je dobrý. A šli jsme, to a teď opravdu mám husí kůži pořád. Jsme vyjeli tím tubusem a to opravdu byl šok pro všechny tam, prostě, že tam ten Karel opravdu je. Že to není maska, že to nesundá, fantoma si sundej masku. No a odspíval to tak, že prostě ne, absolutně bez jediný chybičky, bez ničeho, prostě to dal jako fantasticky. Jo. Slivovice pomohla. Slivovice pomohla. Já myslím, že pomáhá to prostředí. To my máme tak jako všichni, že vlezete na to jeviště a jste v jiný dimenzi. Já jsem to zažil taky párkrát, že jsem vlez po čtyřech a na jeviště. Já jsem hrál s já nevím, kolik bylo, 93, 94 let Lubou Skořepovou, kterou její asistent vedl takhle zákulisím, protože byla úplně slepá. Takhle ji nasměroval, kde svítili ty reflekty, tak jí šťouchnul, baba vlezla na jeviště. Vlezla tam a takhle mu museli chytit a museli výst. To jeviště má skutečně má tuhle tu magickou sílu. A to bylo i proto Karla pak byl hrozně rád, že to udělal, že jsme si zaspívali, ale že jako tam byl a byl to fantastický zážitek, jako fakt to bylo skvělý. K tomu, protože to je velmi náročný, všechno, ta soutěž, ta tvář má známý hlas. Jak byste to měl se zkouškama v divadle i v natáčení? Vím, že specialisty jste točil až rok potom, kdy začali specialisti, takže vlastně... Bylo to těžké dát dohromady, protože samozřejmě třeba ti nejmladší dva, Markétka Konvičková, že jo, která je rovných 30 let mladší než já, tak jednak samozřejmě s těma písničkama, oni to všechno znají, anglicky umějí perfektně, mají ty dopoledne a tyhle ty věci měli volný všichni a tohle, tak pro ně to bylo ve všech směrech jednodušší. Pro nás Geronty je to vždycky prostě šílený jako masakr, protože buď to zkoušíte v divadle, pak jdete na zájezd někam, jo, všechno se to učit a hlavně věci, které jako neznáte, jo. Z poloviny, já jsem ty zpěváky nějakého víkenda, já nevěděl, kdo to je, já jsem říkal, ten frajer s tím hovnem na hlavě, takhle, jo. Ty, no konec, jo, Regan Bowman a všechny tyhle, já vůbec jsem nevěděl, o jaký lidi, ne. To jako, jsem se učil s dcerou, naštěstí se mi každý den vozil do školy ráno, takže ta mi opravovala výslovnost a všechno. A moje dcera vlastně, který ty tehdy bylo, a kolik jí bylo? 11, 12, 13, já nevím. Kolik je to let? 2018? 6 let, tak jí bylo 12, no? 12, 13 let. Tak ona mi vlastně přivedla k tomu, že nesmíš jako se učit ty, vlastně nemůžeš se učit ten text, vyslovovat všechny ty slova, protože já jsem říkal, Sáro, nekecej mi, prdali, on zpívá úplně něco jiného, když to tady není. A on říká, no, protože se to jinak vyslovuje, políkají tohle, nemůžeš číst ten text a snažit se ho docpat do toho jejich toho. Čili bylo jako, ale měl jsem to moc rád. Navrtal mě do toho, teda přiznám se, Aleš Háma, na kterého jsem narazil tehdy na Staroměstském náměstí, vycházel... z hospody, z radnice, shodou okolností z radnice. A nebo jsme spolu něco dělali, tam nějakou akci narazil do mě a přemluvil mě, a do toho jdu, že tam bude super parta, což měl pravdu. Já už jsem měl nabídku, myslím, rok předtím, jednu nebo dvě, nešel jsem do toho, ale tady s touhletou partou, která fakt byla jako vynikající, já jsem vlastně skoro všechny znal, jo, osobně, kromě Milánka Peroutky a ty Markétky Konvičkové, to byly mladý uši. To se seznámili pak. Tak jsme se seznámili velmi rychle, jo, a já jsem byl takový jako jejich otec té grupy. Tata. A bylo to, a jsme přátelé do dneška, jako opravdu bylo to moc fajn. Vy jste vlastně rok na to začal natáčet specialisty, teď dočíte doteď, je to velmi úspěšný seriál na Nově, ale pojďme k seriálu, který je nesmrtelný, a to je Comeback, který by se měl po několika letech vrátit zpátky na televizní obrazovky. Nesmrtelný Ozák, Tomáš Pacovský, Eva Pacovská a spoustu dalších hlavních rolí. Iva. Ne Eva. Iva, ano. Řekl jsi Iva nebo Eva?
Iva, nevím, možná to, jak mám to dívat. Mají nějaký líbo, tak si řek. Bylo to, ono to bylo blbě to. Iva Pacovská, tak nevím, 13, 14 letech, 2008 se to točilo, vydávalo se to. 2008 se začalo a 2012 se končilo? 2011, 2012 se končilo, takže dejme tomu nějakých 12 let. No. 12 let, po 12 letech zpátky. Už je hotový scénář, co vím? No. Jak to teda je, kdybyste to upřesnil? Já nevím, kdo to ví, já to teda rozhodně nevím. Ale je pravda je ta, že jsme vlastně měli 8 dílů točit teď na podzim a 8 dílů se mělo točit na jaře. To bylo začátkem loňského roku, nebo čerstvě na jaře se vlastně o tom s náma jednalo se všemi, všichni, což jsem měl velkou radost, tak všichni zúčastnění, všichni vlastně ti herci, tak na to kývli, že by do toho šli znovu. Myslím, že se akorát čekalo na Marušku, protože má děti malý, tak, ale jinak všichni jakože jo. A potom těsně nějak před prázdninama, vlastně už, jak jsem říkal, už to bylo daný, že se bude točit 16 dílů, 8 teď, 8 na jaře. A pak najednou se to jakoby zastavilo z nějakého údajně kapacitního důvodu. Takže teď momentálně nevím, jaký ten stav je. Takže netočíme rozhodně. Jo? A jaký ten stav comebacku ví jenom asi tady pán Bůh a asi tak dva lidi na Nově. A co se týče ateliéru, tak budou stejný podle vás? Ne, vůbec nevíte? Já vůbec netuším právě. Vůbec nevím, jaký princip vlastně by byl, jak by ta rodina byla zachovaná. Nebo vůbec jakoby konkrétní věci vůbec nevím, netuším. Jediný říkám, co vím, že se točit mělo. Uvažovalo se o tom. Vlastně jsme byli kontaktováni i produkcí už všichni. Ale je tam nějaký odsun, posun. Jak to bude opravdu, nevím, nejsem schopen to říct. Roli Ozáka jste si vlastně vytvořil, vy jste si upravoval tenkrát podle sebe, takže jak Ozák vypadá, tak je to vlastně podle vás současný Ozák. Čím si vysvětlete, že Ozák i po tolika letech je pořád horký zboží a je to fenomen v České republice? Protože vy si objíždíte různý akce, točíte je hustěná pořád nadále, takže i ta značka toho piva, který to byl vymyšlený v tom seriálu, tak vy jste to zrealizovali. Tak čím podle vás je Ozák i po tolika letech fenomén v České republice? Protože je pravda, že ten seriál se každý léto opakuje na Nově. Tak jestli to třeba způsobený tím, nebo čím vy si to vysvětlujete? Já si to vysvětluji tím, že to byl vlastně první sitcom, který byl jakoby možná i zatím poslední český, který byl velice úspěšný a byl vtipný, byl fakt vtipný. Jako, na začátku tomu nikdo nevěřil, to mělo nějakých, já nevím, 8 dílů nebo kolik. Bylo to takový, jako, že se to teda natočí a případně se to ani nepustí. A, jo. Ale stal se z toho naprostý fenomén, navíc ve věkové kategorii 6 až 60 nebo 6 až 70. Jo. A bylo to prostě opravdu, to je vtipný, no. Je to blbý o tom mluvit, když to v tom člověk hraje, ale já se taky tomu směju, když se na to koukám. Jo. Fakt to bylo vtipný, bylo to velmi dobře napsaný, byli vynikající autoři, Tomáš Baldinský, první díl Xindl X, jako spousta skvělých lidí, opravdu to psali. Hlavně se tomu věnovala nesmírná práce. My jsme ten jeden díl točili snad 3 dny, těch 20 minut, jo, s tím, že se prostě 2 dny se zkoušelo jenom v dekoraci, my jsme to měli jak v divadlo. To se všechno zkoušelo přesně prostě, kde budeš, co budeš, kde to budeš říkat. Museli jsme se naučit vlastně hrát s pauzama na smích, který jsme neslyšeli. Jo, protože tam jsou přesně označený místa, kde se ty diváci asi teda budou smát. Jo. A vlastně tam se musíš naučit, to je jak na divadle, že jo? Když divadle a diváci se smějou, tak nemůžeš mluvit dál, protože by neslyšeli, co říkáš. Tak musíš počkat a takhle vlastně divadelním způsobem jsme se museli naučit hrát i na tu kameru, přestože tam bylo ticho, což je hrozný a musel si mít takový timing v sobě, že prostě tady bude ten smích a pak třeba pokračovat v tom dialogu, jo. A říkám, fantastický herci. Všichni prostě tam to sedlo, jako to sedlo jak prdel na hrnec, no. A bylo nesmírně dobře, že jsme skutečně, že mě tam jako poslechli, že jsme tu figuru toho Ozáka vytvořili takovýmhle jako způsobem, že jsem nebyl i poznat, že prostě mnoho lidí dlouho netušilo, že to vůbec hraju já. Jak dlouho vás poprvé poznali? Jak dlouho to trvalo? To vaše... Hele, u některých to trvalo, já nevím, třeba celou první sérii nevěděli lidi, kdo to je. Jo, pokud geniální, se nekoukli na titulky potom a tohle, ale dlouho fakt jako mnozí nevěděli, kdo to je, což si myslím, že bylo skvělý. Jo, já jsem na to tlačil zejména proto, protože v tu dobu šla třetí série z Divočelý země. A to šlo, já nevím, ve středu nebo v neděli a tohle šlo v úterý, ve středu a nechtěl jsem, aby prostě... No, samej dejte na nově. No. Takže a ta maska dává potom obrovskou svobodu herci. Jo, když najednou se ti to hrozně pomůže, že jo, mě ty dlouhý vlasy proti tomuhle tomu, jo, knírek, pupek, jo, ještě, že budu kulhat,
protože já jsem měl tehdy po operaci nohy, tak jsem prostě kulal, nemohl jsem chodit, no a zůstal to tam, jo. A jako myslím si, že fenomén toho comebacku je ještě ten taky, že není sprostý, jo. Ač by to možná nikdo si to neuvědomil, tak tam se nemluvilo sprostě, není to vulgární. Jo, bylo to, je to fakt jako dobře vymyšlené a hrála tam spousta jakoby těch jakoby stars, že jo, guest stars. Karel Gott byl první nebo druhý díl, že jo. Ano, pravda. Jo, Karel hrál, Helena Vondráčková tam byla, Marek Vašut, Lucka Borhiová, Standa Hložek. A to zase pro lidi taky zajímavé. A hrajou sami sebe, tam ne, oni nehráli žádnou jinou roli, že jo. Oni skutečně hráli sami sebe. A to je, je to určitý oživení, ale říkám, hlavní je to, že to prostě bylo skutečně vtipný. Jak často se za ozákanuma převlíkáte? Doma nikdy. Doma nikdy. A máte třeba takový ty chvilky, že třeba teď chcete být Martin Nejďar a chcete být ozákem? Hele, ani ne. Jo, ale je to, jak říkám, tak jednou, dvakrát do měsíce maximálně to vezmu na sebe a máme nějakou akci. Teď jsme křtili toho Husťana, což je vlastně skutečně teď originál vařený, prostě nový český pivo, který se jmenuje Husťan. A je moc dobrý, jako já jsem měl hroznou radost z toho. To je 12. Je to desítka samozřejmě, desítka, tak ozák musí desítku, že jo. Jo, pravda, desítka. Ale no, jako ostřílení pivaři to považovali za 12. A chutná jim to, což mám obrovskou radost, jakože že fakt jako ten Husťan chutná. Takže to teď jsme udělali vlastně první nekonečný ozákův kalendář. Takže ozák mají kalendář, teď zase bylo 10.10. Jsme 9.9. jsme křtili pivo, 10.10. vlastně kalendář a 11.11. máme otvírat malý krámek u dvou akordů. Opravdu, ulici. A bude tam a 12.12. by měl jít na trh první pivní parfém ozák. První pivní parfém. To je, jak to bude vonět? No je to samozřejmě z piva. Z piva? Jasně. Takže prostě pro fanoušky ozáka a pivní specialisty a fanoušky jako ideální parfém. Jediný, čeho se trošku jako bojím, že si to někteří v určité fázi toho pití nastříkají rovnou do huby. Ale jako to už, jako za to už člověk nemůže, no, to už je jako na každém. A to se pak krásně, a když se povede to natáčí, tak se to krásně takový, jak má Harry Potter, vlastně po Londýně ty různý krámky, věci, kde se krávě se natáčelo na nádrží, jak tam je ten vozejk s No tak hele, v podstatě by to šlo, protože ozáková hospoda byla u Jezevce a tohle to všechno se děje v hospodě u Husy, jo, nebo jako v česká Husa, tak to, i to tak jako hezky padlo, že prostě je to zase zvíře nějaký, taková bílá husa, krásná, takže tam se ozák se spřátelil s husou teď momentálně a má tam pivo. A nekonečný kalendář je v tom, abych to vysvětlil, že vlastně nemá rok a nemá dny v označení. Takže si to tak každý může prostě doplnit, jak chce. To samozřejmě 12 měsíců, je to vždycky 1 až 1,30, nazdar, a dopiš si, co je to za měsíc a za rok, to si tam může každý udělat sám, aby prostě mohl mít ten kalendář třeba 5 let. To je hustý, to je krásný. To je Husťan. Kdybyste měl říct, protože mi dabujete Marta Simpsona už přes 30 let, tak jaká z těch postav je vám bližší? To se takhle nedá říct. Samozřejmě, že bližší mi bude ozák vždycky. To je prostě, na tom se nějak člověk podílí, to vytváří. Tady u toho Barta je to tak, že samozřejmě je to skvělý. Je to prostě nějakých 33 let, nebo já nevím. No, 33 let, to mluvím. To je. Takže Bart má Kristova léta, přestože je mu 10. Ale na druhou stranu, tady, když prostě to bude mluvit někdo jiný, tak si ty lidi zvyknou za chvíli, jako prostě jako to bylo u Homera, jako to bylo u, bohužel i u Lízy, a to je to samozřejmě na tom, jo. Já na tu Lízu se nemůžu zvyknout pořád. No, nejde mi to do uší vůbec. Jo, čili, ale u toho ozáka je to trošku něco jiného. Tam asi myslím, že by to asi jako jiný člověk, asi by to taky mohl hrát. Vlastně by to mohl hrát. Vlastně je to úplně jedno. A kdybyste měl takhle na závěr vzkázat něco posluchačům Evropy 2 jako Bart Simpson, 10letý kluk, třeba nějakou hlášku nebo něco, co vám teď šrotuje hlavou. Tak já bych jim zkázal, že radši poslouchejte rádio, než se mrskat na sítích. Toto byl krásný závěr. Martě, moc krát děkuji, že jste za náma dorazil. Já děkuji za pozvání. Doufám, že jste si to užil stejně jako já. Skvělý to bylo. A přeji vám hodně úspěchu, hodně parfému, ať s vámi vede cesta do Bosnu, ať padá hodně gólu, ať to nejde do prodloužení. A hele, já jsem to řekl takhle, moc děkuju to, ale kašlu na parfémy, kašlu na góly, hlavně ať
můžeme hrát dobrý a smysluplný věci, o tom jde. Krásný slovo na závěr. Děkujeme vám, do nás doposlucha do této chvíle, vidíme se u dalšího dílu, zatím ahoj. Díky. Yeah.